Zdravím vás u vyhlášení soutěže o dva mobily, která poslední týdny probíhala na tomto kanále. Nejdříve bych chtěl všem moc poděkovat za účast a překročení hranice 3000 odběratelů. Už nyní pro vás chystáme další super recenze a také soutěž, takže nezapomeňte odebírat a zapnout zvoneček. Soutěž měla celkem 1744 unikátních komentářů od různých uživatelů, ze kterých jsem losoval dva výherce. Jako první jsem losoval výherce telefonu Elephone P8 Mini. Ale random generátor vybral nejdříve komentář uživatele Soldier nebo Soldier TV, který napsal, že má iPhone X a už nic víc nechce. To se mu nedivím, ale na druhou stranu mu děkuji za možnost nechat vyhrát někoho jiného. Přece jen mohl mobil třeba prodat. Za to tomu patří můj respekt. Losoval jsem tedy nového výherce telefonu Elephone P8 Mini, a tímto šťastlivcem se stává uživatel Gamesplaying, který má podle komentáře starý tlačítkový mobil, takže si nyní určitě polepší. Druhým telefonem v soutěži byl ULEFON S8 Pro, který vyhrává uživatel Adam Cabadaj, který má Honor 8 a proto výhru přenechává mamce, které tím pádem také gratuluji. Oba výherce poprosím o napsání zprávy na Instagram nebo Facebook, na které máte odkazy v popisku, abychom se mohli domluvit na předání výher. Na to kontaktovat mě máte 14 dní, takže si pospěšte, aby vám výhra neunikla. Všem ostatním bych chtěl ještě jednou poděkovat za účast. Chystají se tady další soutěže, recenze a tipy, takže nás nezapomeňte odebírat tady na YouTube a taky na Instagramu, ať nic nezmeškáte. Já se na vás budu těšit u dalšího videa.